epsilon min hidrochlorid. Tak, ono ho tam stačí malinko. Tak, co je ještě potom potřeba? Tak je přidat k tomu do tomu množství, nebo taky ne, ono to bude samo, trošku vody, dneska je trošku větší vzdušná vlhkost, takže ten džin se nám objeví tak jako tak. Super na tom je to, že tenhle ten experiment, pro mě byl vždycky úplně první experiment během toho, co já předvádím. Jo, ta show tady běželou strašně dlouho třeba na IQ Parku. To, co vychází ven, je takzvaný rajský plyn, neboli oxid dusný. Tak, na co se používá?